američtí prezidenti, část 25. poslední. Ve svém povídání o amerických prezidentech jsem dospěl až k samotnému závěru. Mezi nimi se objevilo, po nejvíce v počátcích existence Spojených států, několik skvělých mužů, na které mohou být američané dodnes právě hrdí. A stejně tak, to převážně v posledních stech letech, se do funkce prezidenta Spojených států dostali lidé, kteří si svými činy takovou čest ani nezasloužili. Ale tak už to v lidských dějinách bývá, že vedle osvícených panovníků, a teď mám na mysli i historické osobnosti, se v čele různých států objevily fakticky lidské zrůdy. A tak se nyní přeneseme do doby jen nemálo minulé, do doby, kdy končil vládu americký prezident Donald Trump který po celou dobu své vlády čelil nesmírnému tlaku médií, nevůli a špinavostem s dílny demokratů. Prezident Trump totiž, stejně jako většina amerických prezidentů od počátku minulého století, byl vybrán silami v pořadí. Někdo těmto silám říká Deep State, jiný Bažina, další třeba globalisté a někdejší, ne NVO, nový světový řád. Ano, většina z těch, kdo slouží právě v žoldu tohoto NVO, o něm tvrdí, že nic takového neexistuje, že se jedná jen o konspirativní teorie. Ale pokud vezmeme v potaz historická fakta a zaznamenaná, zaznamenaná slova ze zdokumentovaných projevů, nemůžeme pominout slova 41. prezidenta USA George H. V. Bushe staršího který v jednom ze svých projevů o NVO, tedy New World Order, otevřeně hovořil s tím, že je nezbytně nutné, aby svět, pokud chce navždy zamezit válkám, musel přistoupit na jednotnou světovou vládu a byl to právě on, kdož jako první prezident USA hovořil o novém světovém pořádku. A je to právě NVO a americký Deep State, kdož dlouhodobě vybírá a připravuje všechny kandidáty na funkci amerického prezidenta, takže je v podstatě naprosto lhostejné, zdali se jedná o kandidáta demokratické strany anebo republikánů. Každý z těchto kandidátů je pečlivě vybrán, vyškolen a zpracován tak, aby poslouchal pokyny, a doporučení a měnil je ve skutečnost. Takovým člověkem byl i Donald Trump. Pokud by Deep State nevyhovoval, nikdy by se nemohl stát ani kandidátem, natož pak prezidentem. Jenomže již v minulosti se objevilo několik prezidentů, kteří se jaksi vymkli kontrole a začali se řídit vlastním rozumem, svými názory a chtěli pro obyvatele své země to nejlepší ať už to byl John Fitzgerald Kennedy, anebo třeba i Richard Nixon. Zatímco jednoho, tedy Kennedy, ho nechali popravit, toho druhého jenom znemožnili. Nasadili na něj impeachment, takže raději odstoupil sám, aby mohl dožít v klidu. A přesně toto se stalo i 45. prezidentu Spojených států Donaldu Trumpovi. Prostě se jim vymkl. A to hned od počátku takže se proti němu začala vést nenávistná kampaň sotva usedl do Bílého domu. A přitom to byl prezident, který, jak slíbil v kampani, nevyvolal jako jeden z mála po druhé světové válce žádný válečný konflikt, tedy nový válečný konflikt za účastí amerických vojsk, samozřejmě mimo vlastní území Spojených států. Když jsem se v minulé části krátce zmínil o tom, že na návrh šílené předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové z demokratické strany byla zahájená jednání vedoucí k odvolání amerického prezidenta z úřadu impeachment. A důvodem mělo být jenom to, že Trump upozornil na nekalé praktiky svého protivníka Joe Bidena a jeho syna Huntera Bidena na Ukrajině, kde si nezákonně hrabali peníze. Především ten mladší z Bidenu, Hunter. Ten hned po kijevském Majdánu v roce 2014 vstoupil do představenstva ukrajinské energetické firmy Burisma Holdings, kde sice naprosto nic nedělal, ale bylo mu vypláceno měsíčně 50 tisíc dolarů. Jiné, a řekl bych přesnější, prameny uvádějí, že ta úlitba byla ještě vyšší, celých 80 tisíc dolarů. O co šlo? O nic jiného nežli o prachy pro Ukrajinu. Ta byla Porošenkem už vykradená a pokračovala, potřebovala další a další úvěry a jednou z největších donátorských zemí byly právě USA. V době, kdy Hunter Biden vstoupil do ukrajinské firmy, byl jeho otec velice vlivným viceprezidentem Obamovy administrativy a tudíž člověkem, který mohl další americké úvěry zajistit. Proto oni veliké praktické úplatky. A vše toto se dozvěděl Trump a zveřejnil to. Nastalo a nejen ve Spojených státech, ale i na Ukrajině vyšetřování. Ovšem tak, aby kolem toho byl pořádný humbuk, ale nevyšetřilo se nakonec vůbec nic. Obvyklá taktika Spojených států. Za to na Ukrajině tam se vyšetřovalo také. Dokonce generální prokurátor Ukrajiny, který firmu Burisma vyšetřoval, byl na ohromný nátlak tehdejšího ukrajinského prezidenta Porošenka odvolán ze své funkce, a dokonce sám byl pak souzen za korupci. Vyšetřování bylo samozřejmě zastaveno. Joe Biden pak tvrdil, že jeho nátlak na Porošenka, aby odvolal generálního prokurátora s vyšetřováním Borismy a jeho syna Huntera, nijak nesouviselo. Všem nám je jasné, že lhal. Nancy Pilosiová se tohoto tématu chytla a obvinila Trumpa, že jelikož byl Joe Biden, Vítězem primárek demokratické strany a tím pádem soupeřem Trumpa v příštích volbách, že zveřejněným korupce otce a syna Bidenových, které se nakonec nevyšetřilo, takže se vlastně nic nestalo, je nezákonným zasahováním do svobodných amerických voleb a tudíž důvodem k odvolání prezidenta. Dalším bodem impeachmentu který odhlasovala demokraty ovládaná sněmovna reprezentantů, bylo údajné zneužití úřadu prezidenta Trumpem tím, že vykonával nátlak na Ukrajinu, aby získal informace o svém příštím soupeři ve volbách. A dalším bodem, vymyšleným šílenou Pelosiovou, byla údajná obstrukce vůči Kongresu USA. A demokratický kongres, si demokraticky odhlasoval, že první dva body impeachmentu byly naplněny a vše bylo předáno Senátu USA. Pokud i ten body obžaloby potvrdí, bude Trump třetím prezidentem v historii USA, který bude obžalován a bude čelit odvolání, tedy impeachmentu. Jenomže Senát demokratická strana až tak neovládala jako kongres. A tak vznikly právní průtahy. A teprve 10. ledna 2020 prohlásila Pelosiová, že v následujícím týdnu předá žalobu Senátu patřičným úřadům USA k projednání. K impeachmentu, tedy odvolání prezidenta z funkce, je potřeba mít podporu dvou třetin přítomných senátorů. V tomto případě jich muselo být 67. A protože demokrati Senát neovládali, bylo jisté, že předepsaný počet nedostanou. Komentátoři amerického mainstreamu pak uváděli, že konání Pelosiové bylo velkou politickou chybou, což mohlo vést v listopadu téhož roku, tedy roku 2020, k opětovnému vítězství Trumpa ve volbách. <těk> Zároveň Senát požadoval vyslechnutí dalších a dalších svědků a nálada Senátu se několikrát změnila. Spíše však otáčela z podpory odvolání až v odpor odvolání. Takže bylo jasné, že ti ze senátorů demokratické strany, kteří chtějí potopit Trumpa, aby již nikdy nesměl dle americké ústavy kandidovat na prezidenta, budou potřebovat každý hlas. A pak republikánský senátor Lamar Alexander ze státu Tennessee. 30. ledna 2020 prohlásil, stejně jako senátorka za republikány Lajza Murkovsky ze státu Aljaška, že v impeachmentu nepodpoří žádost demokratů. Za to další republikánská senátorka Susan Collinsová ze státu Maine prohlásila, že se vysloví pro předvolání dalších svědků, čím své ano proti svému stranickému prezidentovi potvrdila. Nakonec 1. února 2020 utrpila demokratická strana po porážku, když Senát rozhodl proti odvolání 51 hlasy proti 49 hlasům, které byly pro odvolání. Přičemž ona senátorka Susan Kolincová hlasovala pro impeachment. Za to další z republikánských senátorů, který předtím deklaroval, že bude pro odvolání prezidenta, nakonec otočil a hlasoval proti. Pelsiové a demokratům to teda nevyšlo. Ovšem nevzdali to. A chtěli i po volbách v listopadu 2020 kdy naprosto jasným podvodem zvítězil kandidát, který dle Deep State zvítězit měl a musel, tedy Biden, Opět rozjel proti již obstoupivšímu Trumpovi druhé kolo impeachmentu, a to proto, aby již nikdy nemohl kandidovat na své druhé volební období. Jenomže i Trump dělal chyby, které jeho příznivci nesli dosti těžko. To uvědomí jeho slibu, že nevyprovokuje za jeho vlády žádný dáva, další válečný konflikt. To sice neudělal, ale za to udělal jinou a stejně odpornou věc. Na základě rozkazu prezidenta Trumpa, který vycházel z informací amerických tajných služeb, provedlo letectvo USA dne 3. ledna 2020 raketový útok bezpilostním letadlem na dva automobily v blízkosti bagdátského mezinárodního letiště. Útok byl směřován a byl z hlediska USA úspěšný, na iránského generálmajora Kásima Sulejmáního. Při tomto bezprecedentním útoku na cizího státního představitele na cizím území byli zabiti další čtyři muži, mezi nimiž i zástupce velitele šítských milic Abu Mahdi Muhadandis a Sulejmání byl velitelem elitních iránských gard Quds, které operovali na území Libananu, Sýrii, Iráku a Jemenu. Přitom tyto jednotky všude bojovaly proti džihadistům islámského státu. Stály tudíž na straně legitimně zvolených vlád. Tento atentát byl zřejmě odpovědí na stále se zvyšující odpor iráckého lidu proti americkým okupantům a proti americkým masovým demonstracím před vyslanectvím Bagdádu. Trump chtěl zřejmě tímto rozkazem a činem zvednout své příznivce v USA, v nadcházející prezidentské kampani a vyložil tak svůj trump, trump proti demokratům. V podstatě se ale zmílil, protože hlavní karty v této hře nerozdával on, nejbrž muzy v pozadí, tedy Deep State. V tuto dobu již totiž bylo rozhodnuto, že příštím prezidentem USA se stane Biden. A vše, o co se snažil Trump, bylo předem odsouzeno k nezdaru. K negativnímu pohledu na prezidenta Donalda Trumpa velmi přispělo za vydatné pomoci zmanipulovaného amerického mainstreamu i hnutí BLM, tedy Black Lives, Life's Matter, což znamená česky, že na černých životech záleží. Toto hnutí bylo založeno již roku 2013, když tehdy bílý policista zastřelil 17-letého neozbrojeného černocha Trayvona Martena. Popravdě řečeno, On ten malý Černoch páchal trestný čin a odmítal se podvolit zatčení a navíc měli podezření policisté, že je odzbrojen. A tohoto činu okamžitě využili aktivisté a především černé aktivistky, které potom stály za velkými nepokoji doprovázenými i rabování černých demonstrantů. Poté BLM utichlo, aby se znovu rozhořelo ohromné násilí černých američanů, jak se dnes musí říkat afroameričanů, po smrti černého kriminálního recidivisty a narkomana George Floyda, ke které došlo 25. května 2020 ve městě Minneapolisu. Svetovaný a násilnický Floyd se odmítal podvolit policejnímu zásahu, když předtím zdrogovaný přepadl obchod se zbraní v ruce a došlo k zakleknutí policisty na krk tohoto kriminálníka. Tehdy násilí v porání černovských protestů zachvátilo celý americký sever, ale jeho médií podporované násilí pronikalo i do jižních států USA, kde si ovšem obyvatelé s rabujícími černochy velmi rychle poradili, na rozdíl od severu země. V podstatě lze říci, že Bílá Amerika zcela tehdy rezignovala na pořádek. Policie byla dezorientovaná a prakticky přestala s jakoukoliv činností. Ulice měst ovládly rabující a vraždící gengy ze šílivších černochů. Násilí proti všem bílým tehdy proniklo i na jejich země, kde byly s fanatizovaným davem bořeny sochy všech bílých představitelů historie USA. Tehdy se šílenství BLM rychle rozšířilo do celého světa, včetně Evropy, a rasismus se náhle celosvětově převrátil do tolerovaného a dokonce podporovaného rasismu černých vůči bílým. Vidíme tento jev v podstatě dodnes při nesmyslném poklekávání sportovců, především fotbalistů, před zahajovacím výkopem na počest Černochů. Celý tento jev byl naprogramován na NVO dlouho před samotným vznikem. A to proto, <kly> Aby byla v podstatě zlikvidována celosvětově bílá rasa a svět ovládli lépe poslušní barevní. Nedávno se ale ukázalo, že dvě ze zakládajících členek tohoto hnutí BLM, obě černé lesbičky, si díky tomuto hnutí přišly na desítky milionů dolarů, za které si koupily honosné domy. Ovšem, ve zcela běložských čtvrtích kde žijí bohatí američané, kteří si platí soukromé ochranky a ty jejich majetky proti rabujícím černým hordám obrání. A právě kvůli této obraně majetku si právě v takovém místě pořídili obě černoské aktivistky své honosné domy z peněz, které byly zasílány tomuto hnutí na jeho činnost, nikoliv na osobní obohacení zakladatelek. Aspoň vidíme, o čím v podstatě šlo. O prach. A tehdy stál prezident Trump před neřešitelným úkolem. Bylo to velmi dobře naplánované. Pokud by na rabující a vraždící černý dav poslal národní gardu, aby zavládl pořádek, byl by označen za rasistu a neměl by ve volbách u černých šanci. Tam tehdy neudělal nic. A zase si tím naštval svého tradičního voliče, tedy mladého bílého muže a jeho rodinu. Násilí pak dosáhlo především v Minápolis takového rozměru, že se různé černoské gengy střílili veřejně a vedne po ulicích navzájem, takže někteří samotní představitelé BLM požadovali, aby se opět ujala své práce policie, která předtím byla v podstatě zrušena. USA tedy stály před rozpadem a v podstatě se nic nezměnilo stále se pořádají dovolené hony na bílé a černí se stávají stále více beztrestní. A do tohoto stavu se dostala volební kampaň na další volební období, kde proti sobě stála republikán Trump a demokrat Biden. A tím se dostávám k zatím poslednímu prezidentu Spojených států Josefu, zvaném Joe, Robinetu, Bidenovi, čtyřicátému, šestému prezidentu Spojených států. John Biden. Co o něm říct? Než se dostanu k popisu jeho zvolení, řekněme si něco o něm samotném. Narodil se 20. listopadu 1942 ve městě Scranton v Pensylvánii. Prapředky měl z Anglie a jeho rodina byla katolická, na rozdíl od většiny americké společnosti, která je protestantská. Na střední škole patřil pod podprůměrným studentům a trpěl koktavostí, které se nikdy nezbavil. I přes velmi podprůměrné studijní výsledky se dostal na univerzitu, na univerzitu v Delaware v New Yorku, kde studoval politické vědy a i tam patřil k nejhorším a nejslabším studentům v historii této školy, ale přesto, Mu byl udělen titul bakaláře. Byl zkrátka vybrán. Pak na Syracuse University vystudoval práva. No, vystudoval. Podle jeho kolegu studentů byl kýmsi vybrán, aby musel vystudovat a získat titul, i když jeho studijní výsledky tomu naprosto neodpovídali. Podle jednoho z jeho kolegů by jiného nevybraného studenta, Vyhodili po prvním ročníku pro naprostou neschopnost. Ovšem, Biden vystudoval, by protože byl předurčen k politické kariéře. Na jeho případě a schopnostem studovat je naprosto jasně vidět, že některé osobnosti jsou Deep State vybrány od mládí a vedeny tak, aby dosáhly na posty které naprosto neodpovídají schopnostem těchto vybraných jedinců. Ještě na univerzitě se oženil se spolužačkou Nelly Hantrovou a měl s ní tři děti. Krátce na to byl poprvé ve svých 26 letech zvolen v roce 1972 senátorem. A na poprvé. To se málo komu podaří. Daleko v podstatě fundovanějším lidem. Poté měla jeho žena havárii s autem když nedala přednost těžkému nákladňáku na hlavní silnici a věla přímo před něj. Ona i její dcera zahynuli při této nehodě, oba synové byli těžce zraněni. Tehdy Biden uvažoval a zvažoval, že z politiky odstoupí, ale nebylo mu to dovoleno. Takže byl senátorem opětovně volen. Celkem senátu USA strávil neuvěřitelných 36 let. V roce 1975 mu jeho bratr sjednal schůzku naslepo s jakousi žil Tracy Jacobsovou. A v roce 1977 se s ní Biden oženil a mají s ní spolu dceru Ashley. V roce 1988 usiloval o prezidentskou kandidaturu v demokratické straně, ale neuspěl. Pokusil se i v primárkách znova, i v roce 2008, ale i tehdy její demokraté nechtěli pro jeho špatné vyjazování, a řekněme si to na rovinu, i kvůli jeho hlouposti. A na návrh Obamy svou kandidaturu stáhl tehdy. Obama se mu odvětil tím, že 23. srpna 2008 oznámil, že za svého viceprezidenta si vybral právě Bidena. Poté, bylo to přesně večer 2. října 2008, absolvoval Biden televizní debatu s viceprezidentskou protikandidátkou Sarah, Sarah Paninovou. To byla republikánská guvernérka státu Aljaška, kterou se stala v roce 2006, a to jí tehdy bylo 42 let, a stala se tak guvernérkou jako první žena a jako nejmladší osoba v historii, která se stala guberne, guvernérem. Palinová je matkou pěti dětí a zajímavé je i to, že v roce 1984 se stala královnou krásy ve Vasile a skončila na druhém místě této soutěži ve státě Aljaška. <těk> Další zajímavostí je, že její bývalý manžel požádal o rozvod a pár byl také rozveden. Jako důvod tehdy bývalý manžel uvedu, uvedl, že jí politika natolik pohltila, že se vůbec nestarala o rodinu a děti a navíc, že má povahu, se kterou se prostě nedá žít. <kly> Asi na tom něco bude, protože od té doby žije Palinová sama. Ve zmiňované televizní debatě a mimo jiné to byla jediná televizní debata v přímém přenosu, kterou Biden absolvoval, se ukázalo, že oba aktéři byli velice, velice slabí a neoplývali příliš vědomostmi. Celá diskuze byla diváky označena za jednu z nejslabších v celé historii televize a oba diskutující za nejhloupější. Dokonce jeden z diváků této diskuze na celostátní televizi CNN napsal, že oba diskutéři, byli ještě hloupější než kdysi George V. Bush mladší. A to už je co říci. Televize nakonec ohlásila jako vítěze diskuze viceprezidentských kandidátů Bidena, ale ohromné množství diváků s tím nesouhlasilo a tvrdilo, že i při té slabotě byla lepší Sarah Palinová a tvrdilo dále, že aspoň byl na ní lepší pohled než na Bidena. To napsali někteří z diváků. I toto svědčí o naprosto klesající inteligenční úrovni vysokých politiků USA. Biden jako viceprezident byl téměř neviditelný, ale podpořil svého Obamu při budování americké raketové základny v Rumunsku a Polsku navzdory ostrým protestům Ruska, že se jedná o flagrantní porušení platné smlouvy O likvidaci raket středního a krátkého doletu platnou a podepsanou oběma státy v roce 1987. Jednalo se ale jen o postoje bez veřejných vystoupení, kterých se nezúčastňoval právě kvůli své slovní neohrabanosti, ale i koktání. O svém handicapu přesvědčil miliony amerických televizních diváků při volební kampani v roce 2020. Dopustil jsem mnoha slovních přešlapů, ale i nevědomostí. Sám Donald Trump po jednom z takových přešlapů, kdy si spletl Ázii s Afrikou, prohlásil: Opravdu ještě někdo věří, že je mentálně fit na to, aby byl prezidentem? No, a potom sám zmatený Biden prohlásil, že je, a nyní cituji jeho vlastní slova: No, já jsem takový stroj na přešblepty. To se stalo počátkem roku 2020, kdy se teprve kampaň přiblížovala a po Bidenových přežbleptech a neznalostech, ale i evidentní ztrátě paměti a neschopnosti se jasně vyslovit, začala jeho popularita i mezi demokraty silně polevovat. Proto se rozhodl newyorský mediální magnát a miliardář Michael Bloomberg, že vstoupí do hry o příštího prezidenta a ohlásil svou kandidaturu. A pak nastaly v Demokratické straně primárky. Probaj na to vypadalo bledě. V Ajově byl v primárkách až na čtvrtém místě, v New Hampshire ještě hůře, páté místo. Jen v nevadě skončil na druhém místě, ovšem s ohromnou až propastnou mezerou za Bernym Sandersem. Jeho jediné vítězství v primárkách bylo 29. února 2020 v Jižní Karolině. Zkrátka. Vypadalo to, že předem určení prezident USA americkým Deep State se ani do přímého souboje s Trumpem nedostane. A tak nastal čas na tvrdý zásah agentů Deep State. Nikdy se asi nikdo nedozví, jak s jednotlivými kandidáty tito agenti hovořili. Čím je přesvědčovali? nebo dokonce zastrašovali v samotné demokratické straně, upozorňuji. Vždyť mezi americké tradice již dlouhou dobu patří ohromné a těžké nákladňáky, které se čelně srazí s nepohodlným člověkem. Vys osud šerifa z Honolulu na Havaji. Když chtěl zveřejnit důkazy o místě narození Baracka Obamy, tak přijel nákladňák, šerif zemřel a ty doklady se následně ztratily ze světa a nebyly nikdy nalezeny, a to včetně. Nejenom doklady, ale i ten řidič toho nákladňáku, včetně svého velikého auta. Nikdy to nebylo nalezeno. I tato praxe mohla být mezi vyjednávacími argumenty agentů Deep State. Ale jak říkám, pravdu se svět nikdy nedozví. Za to následovalo něco jiného, ale stejně překvapivého. Bývalí protivníci v primárkách demokratické straně, i když získali mnohem více hlasů, najednou začali houfně odstupovat a podporovat právě vybraného kandidáta Bidena, který na tom byl velice bledě s podporou. Prvním byl 1. března 2020 vítěz prvního kola primárek Pete Buttigieg. Buti Ten jako odměnu za odstoupení získal od února 2021 místo ministra dopravy ve vládě Bidena. Mimochodem, je to první gay ve vládě USA, který to i veřejně přiznal. V současné šílené době je to ta nejlepší kvalifikace být gay, anebo lesba. Pouhý den poté, co pít butižík, to udělala i Amy Klobucharová, senátorka za Minnesotu. I ta se v prvním kole primárek umístila před Bidenem. A předvečer tzv. volebního super úterý odstoupil další z politiků, který byl před ním, Robert O'Rourke, člen sněmovny reprezentantů za demokratickou stranu za stát Texas. V ono super úterý 3. března 2020 již Biden zvítězil v deseti ze 14 států. A hlavně se k Bidenovi přiklonila většina prezidentských volitelů v poněkud podivném volebním systému USA. No a co následovalo? A hned po tomto úterý odstoupil z kandidatury miliardář Bloomberg a podpořil Bidena a za ním i další z protikandidátů za demokratickou stranu primárkách. Jmenujme alespoň některé. Cory Booker, senátor za New Jersey, John Delaney, O němž veškeré materiály chybějí. A dále pak to byla, hádejte kdo, Kamala Harrisová. A my již víme, proč a zač odstoupila. A další kandidáti odstoupili. Takže zbyl jediný. Joe Biden. Ten, který se musel stát prezidentem. Joe Biden. Deep State opět ukázal svou sílu a neměl tomu být konec. Dne 18. srpna 2020 byl Joe Biden oficiálně nominován jako prezidentský kandidát za demokratickou stranu. Kromě faktu, že se Joe Biden ukázal několikrát během kampaně jako člověk, no řekněme, že s nikoliv normálními projevy intelektu, spíše se u něho projevovaly příznaky stařecké demence anebo jiného duševního onomecnění podobného rázu, byl několikrát tiskem obviněn že se velmi nevhodně dotýká cizích žen a především dětí. Na televizních záběrech to bylo vidět zcela zřetelně, že se to jednomu asi desetiletému děvčátku velmi nelíbilo, což dávala zcela nepokrytě na jeho. Ale Biden asi ani nevůli děvčetek jeho detikům neviděl. A nebo, a to by bylo ještě horší, mu to bylo jedno. Když mu to později bylo vytčeno, označil sám sebe za takzvaného dotykového politika. Ale připustil, že mu to občas přináší problémy. Ale i později, to již během rozjeté kampaně, si na nevhodné dotyky Bidena některé ženy, a to včetně političek, veřejně stěžovali. I jeho významná podporovatelka, předsedkyně sněmovny Nancy Pelosiová, prohlásila, že by měl Biden pochopit, že osobní prostor je velmi důležitý pro lidi. U každého jiného kandidáta, například kdyby se podobným způsobem choval nenáviděný Donald Trump, tak by jej za takovéto chování tisk a televize roznesli na kopitech. Ale protože Biden byl předurčen stát se prezidentem, stůj, co stůj, a tak se o jeho nevhodném chování k ženám a především dětem takřka vůbec nepsalo. A dělalo se jakoby nic. A nedělo se zase nic. Když Bidena obvinila i bývalá členka nevatského státního schromáždění jménem Lucy Flores, že během jednoho kampaňového schromáždění v Las Vegas již tehdy v roce 2014 k ní najednou Biden ze zadu přistoupil. Položil jí ruce na její ramena Přičichl k jejím vlasům a bez jejího souhlasu jí políbil na temeno hlavy. Za podobné chování se v rámci šíleného hnutí mýtů zavírali slavní lidé do vězení. A Eile, u tohoto vybraného a předurčeného prezidenta USA se toto jeho jednání jakoby nikdy nestalo. A zase bylo ticho. A těchto žen, političek, který si, které si na jeho chování stěžovali, bylo mnohem, mnohem více. Asi nejhorším obviněním bylo veřejné oznámení bývalé praktikant, praktikantky v týmu Bidena, co by senátora, Tary Rídové. že se jí Biden již v roce 1993 často nevhodně dotýkal a dokonce v témže roce v prázdné kanceláři ve Washingtonu na ní sexuálně zautočil. A Biden, který veřejně podporoval hnutí mýtů a tvrdil, že by se mělo napadeným ženám věřit a musí se jim věřit, náhle všechna tato obvinění a ještě jednou připomínám, že v seznamu stěžujících si žen na Bidenovo chování jich bylo mnohem více, než jsem pro stručnost uvedl. Tak najednou to naprosto odmítal s tím, že si tyto ženy vše vymysleli, aby ho poškodili. V podstatě během prezidentské kampaně dal zcela jasně najevo, že mu převracení faktů, popírání svých vlastních postojů a tvrzení vůbec si neříká. A pokud by potřeboval Klidně popře i svá vlastní slova. A přece tento muž byl vybrán Deep State nad prezidenta Spojených států. V případě tady Rýdové vše okamžitě následně informovaný tisk, tisk tvrzení obrátil. Představte si proti ní samotné. Když se všude psalo, že Rýdová je nespolehlivý svědek a navíc lživý, když v minulosti zamlčila některé podrobnosti svého života. Ovšem, několik dalších svědků, a to jak žen i mužů, vypovědělo v alternativním americkém tisku, že o sexuálním útoku Bidena a poměrně dosti ostrém útoku Rídová hovořila již tehdy, tedy v roce 1993, ale tehdy jí bylo doporučeno, aby s tímto případem nešla na policii, protože by to znamenalo ztrátu zaměstnání v týmu senátora, a velké problémy se scháněním jakékoliv další práce. Proto nic neohlásila. A znova tato fakta neříkala ona sama, ale bylo to několik žen a mužů, kteří s ní v té době spolupracovali. V listopadu 2020 proběhly volby a opět se ukázalo, jakou výjimkou ve všeobecné praxi ve Spojených státech bylo zvolení Donalda Trumpa. Tak obrovské. A do očí býcí podvody z hlasy voličů. Snad ještě nikdy ve Spojených státech, kde se falšují volby pomalu už 100 let, ještě nebylo. Nejvíc podvodu bylo samozřejmě spojeno s korespondenčním hlasováním, kdy se později prokázalo, že volební lístky poslali pro Bidna i lidé již 100 let po smrti, anebo, že z jednoho volebního okrsku volilo korespondenčně Bidna o 100 000 lidí více, než jich tam ve skutečnosti žilo, a podobných volebních podvodů bylo mnohem a mnohem více, takže o volbách nakonec po letech opět rozhodl americký nejvyšší soud, který je samozřejmě uznal jako právoplatné. Ono, abych byl objektivní, ve Spojených státech je volební zákon velice podivný. Aby nedocházelo k tomu, že lidnaté státy a nejlidnatější jsou pouze tři z nich, v podstatě nepřeválcovali hlasováním hlasování zbylých států Unie, existuje zbor takzvaných volitelů. A právě na nich spočívá odpovědnost za zvolení prezidenta. Původně se měli volitelé přesně držet výsledků hlasování v jejich obvodech a podle toho hlasovat. I kdyby to bylo proti jejich vlastnímu postoji. Jenomže toto platilo v počátcích USA. Nyní se klidně stává, že volitel hlasuje podle sebe a bez ohledu na výsledky lidového hlasování v jeho volebním okrsku. A zde to bylo vidět již před samotnými volbami, kdy se dala potřebná většina volitelů slyšet, že bude volit Bidena. A znovu připomínám, že to bylo ještě před volbami a jako důkaz může posloužit archiv Svobodného rádia když jsem si ještě před americkými prezidentskými volbami o šancích na vítězství v nich povídal s politologem Oskarem Krejčím. A on již tehdy uvedl, že se objevily ověřené informace a on k ní má přístup o tom, že podstatná většina volitelů je rozhodnuta volit Bidena. Inu, on byl vybrán, on se prezidentem prostě stát musel a tak se jim stal. Ať se to Trumpovi hrubě nelíbilo. Ale americké právo je tak nastaveno, že ani bývalý prezident proti Deep State nezmůže vůbec nic. A John Biden se zatím stal posledním 640. prezidentem Spojených států. A okamžitě začal přesně podle notiček Deep State úřadovat. Poslouchejte dobře. Inaugurován byl 20. ledna 2021. A ještě před ním složila slib ona podivná žena Kamala Harris jako viceprezidentka. Byliž COVID. A tak bylo schromáždění lidí při slavnostní inauguraci velmi omezené. A poprvé za 152 let se bývalý prezident USA nezúčastnil inaugurace svého nástupce. Trump ohlásil, že volby Biden nevyhrál. A že je inaugurován pod vodem. Nebylo mu to nic platné. Inaugurace proběhla a Biden usedl bílém do mě. A není přijde perlička. Tak, ona to ani není perlička. Ona je to perla jako dům. 20. ledna 2021 byl slavnostně Biden uveden do funkce prezidenta. A namísto obvyklého banketu, oslav a vůbec veliké slávy, na kterou si Amerika vždycky potrpěla, tak namísto toho všeho Biden toho samého dne, tedy 20. ledna 2021, hned podepsal 15 exekutivních případů, které ustanovil Trump. Například, a změnil je o 180 stupňů, například, Okamžitý návrat USA k pařížské klimatické dohodě, okamžité zastavení stavby zdi na hranici s Mexikem, okamžité zrušení Trumpova zákazu příjezdu lidí z některých muslimských žem zemí, anebo zastavil odchod USA z VHO, tedy ze Světové zdravotnické organizace, což Trump před ním zahájil. A v tomto duchu Biden pokračoval i nadále. A právě z toho je vidět, proč ho potřeboval Deep State v Bílém domě. Biden totiž podepíše všechno, co mu k podpisu předloží. Je to takový prezident kýval. I my takového jednoho měli. A dodnes pocitujeme následky. A těžko se jich někdy zbavíme. A ten se navíc ještě neustále ukláněl a na první inauguraci přišel v krátkých, dlouhých kalhotách nad kotníky Přesně jak to vyžadoval rituál zednářů, takzvaných bosáků. A nyní se podívám na to, co všechno Trumpovi zrušil nebo co nového podepsal. A hned na to, přesně 25. ledna 2021, zrušil nařízení prezidenta Trumpa, které zakazovalo transgenderovým osobám se změněným pohlavím sloužit v americké armádě. A nyní, pouhých tři čtvrtě roku po tomto zrušení, Již slouží v americké armádě celá řada lidí, kteří neměli jinde uplatnění, samozřejmě se změněným pohlavím. A to, jak původní ženy změněné na muže, ale i opačně. Jaký asi bude teď a hlavně v budoucnu bojový duch americké armády, kdy se tam budou hlásit celé houfy podobně chirurgicky změněných lidí, výsnat jen Biden a Bůh. A jdu dále. 4. února, stále máme rok 2021, samozřejmě, takže bude řeč pouze o něm, zrušil Biden příkaz Trumpa a obnovil program na přijímání uprchlíků, přičemž zvýšil jejich původní kvótu na 125 tisíc ročně. Téhož dne, tedy 4. února, uvedl na žádost oficiální jemenské vlády na pomoc zastavení genocidy jemenského lidu, páchaného na něm Saudskou Arábii. Že se sice USA nebude vojensky účastnit na ozbrojeném konfliktu v Jemenu, ale zároveň uvedl, že Saudskou Arábii jako svého dlouholetého spojence budou i nadále podporovat. Co měla tato slova znamenat? Hm, že sice nad Jemenem nebudou létat vojenské bombardéry s výsostnými znaky USA a bombardovat nešťastné Jemence. Ale že tam i nadále budou létat ty též bombardéry, ovšem s výsostným znakem Saudů. Samozřejmě tyto letouny jsou americké výroby, stejně jako bomby, které házejí na hlavy nešťastných lidí. Minu, prezident Joe Biden. A podobných prohlášení dělal Biden hned od, od počátku své vlády neustále. A nebylo jediného týdne, aby něco z toho, co vyhlásil Trump, nezrušil. A tak vyhlásil například sankce na Myanmar, kde došlo k vojenskému převratu, kdy armáda vypráskala americké loutky sedící ve vládě a uchopila se moci sama, aby tuto zemi vyvedla až z neskutečné bídy, a proto je za to Biden trestal. A jdeme opět dál. Budeme si mapovat jen ta nejdůležitější rozhodnutí. Tak například v květnu poněkud zmírnil sankce proti plynovodu Nord Stream 2 ale ta nejdůležitější sankční opatření ponechal v platnosti. Pak se sešel 16. června 2021 v Ženevě s Putinem a jednali o tom, že by se neměla obnovovat studená válka, jenomže ona tady již je. A především ze strany USA s Bidenem v čele. Tak jak si vysvětlovat jeho jednání? Ovšem, že, jako obvykle, pokrytecký spojený státy. A přišel se pen. John Biden musel, dle dohody Donalda Trumpa, po prohrané 20. -leté válce v Afganistánu začít stahovat z této země svá vojska. Nakonec z toho byl naprosto stejný úprk po naprosté americké porážce jako před lety z Větnamu. Dokonce vznikly totožné fotografie naprosto stejného typu dvouvrtolového amerického vrtulníku. Který odváží poslední amerického pozdělce. A nastala naprosto totožná situace jako tehdy ve Větnamu. Boj o místa a u těch ze země, která se okamžitě celá poddala Talibánu s tím, že většina vládní armády byla s Američany jenom na oko a nyní se okamžitě i s americkou výzbrojí a výstrojí připojila k Talibánu. A ta menší část, mnohem menší část vládní armády, co nejrychleji ze země utekla. Byl to obraz naprostého krachu politiky USA v Afganistánu za pomoci amerických noh sledů ze státu NATO, včetně nás, a naprostá a drtivá porážka, snad ještě horší než ve Větnamu. Pravdou ovšem je, že tuto situaci Biden vyžrá za celou řadu předešlých prezidentů. Ovšem za systém provedení stažení armády a ponechání amerických spolupracovníků z řad Afgánců v plen Talibu sklidil Biden oprávněnou kritiku a opovržení celého skutečně demokratického světa. Jinak Joe Biden podporuje všechny ty nesmysly, které prosazují nejen Deep State v USA, ale i Evropská unie a především Evropská komise a nový světový řád, jako jsou sňatky homosexuálů, sadopsí dětí, uzákonění práva na změnu pohlaví, je proti státům, které mají ve svých zákonech zákaz homosexuality, například Brunei, tvrdě prosazuje pozitivní diskriminaci i za cenu, že například na amerických vysokých školách budou studovat naprosto nevzdělatelní černí jedinci namísto schopných bílých studentů, kteří ovšem být přijati nesmí. Biden jde tak daleko, že uvedl, že je schopen nabídnout americké občanství. Až 11 milionům migrantů, samozřejmě ilegálním. Naprosto plně podporuje snahy, zcela nesmyslné snahy o nulový výskyt kysyšníku uličitého na území Spojených států. Na druhou stranu chce zvýšit daně a zpřísnění regulace podnikání a amerických firm působících na území států, jimž daně snížil Donald Trump. Aby podpořil zaměstnanost ve státech. V otázkách COVIDu jde na ruku nekompromisním požadavkům VHO, i když se ukazuje, že většina opatření prosazovaná právě touhle organizací se ukázala naprosto k ničemu. Ovšem Biden, jako správný liberál, a liberální demokrat, poslušně chodí s respirátorem snad i na záchod anebo spát. Na závěr povídání o tomto snad nejhorším prezidentu Spojených států uvedu jen to, o čem již byla mnohokrát řeč. Joe Biden je naprosto poslušný tajtrlík bez jakéhokoliv vlastního názoru, což je zřejmě způsobeno nastupující demencí, pokud již u tohoto prezidenta nevypukla naplno. Vypovídá o tom příhoda, kdy naprosto sám oslovil Kamalu Harrisovou jako prezidentku. Byl z toho tehdy veliký mediální poprask. Jak jsem mi říkal, od počátku minulého století, kdy se fakticky vlády ujal Deep State, nebyl jediný prezident, kterého by nevycvičil, nevybral a neprosadil právě Deep State. Několikrát se sice stalo, že i tento Deep State, Deep Statem dosazený prezident se vymkl kontrole a začal dělat politiku podle sebe a nikoliv jenom takovou, kterou mu nařídili. Už jsem o tom mluvil, ať už to byl John Fitzgerald Kennedy nebo Richard Nixon, anebo teď nedávno i Donald Trump. A všimněte si, že po každé po této světlé výjimce přišel poslušný Pejsek, byť jaksi bebí. Takže na závěr. V historii amerických prezidentů je celá řada mužů, kteří si zasluhují uznání. Osobně musím vzpomenout hned prvního prezidenta George Washingtona který musel z původních anglických kolonií vytvořit silný a svébytný stát s autoritou federální vlády. Všechna čest. Washingtonovi se to podařilo. Dále si vážím třetího prezidenta USA, Thomasa Jeffersona, který dal fakticky základ dosud trvajícího právního řádu spojených států. Osobně však považuji za naprosto nejlepšího prezidenta USA v historii toho, s pořadovým číslem 7. Andrew Dexna. Ten vládl Spojeným státům od 4. března 1829 do 4. března 1837, tedy dvě volební období. Byť v té době nebylo druhé volební období konečnou, to přišlo až později, ale i tak většinou ameriští prezidenti po druhém volebním období již do voleb nešli. Nejen pro poměrně vysoký věk, ale i protože osm let v Bílém domě je naprosto dostačující. Ostatně, toto řekl právě Andrew Jackson. A proč jsem přesvědčen, že byl naprosto nejlepší? Za prvé, byl ohromnou vojenskou a politickou autoritou a nemusel kvůli této autoritě přijímat žádné zákony. Prostě tou ohromnou osobností byl. A za druhé, v celé historii států, Spojených států, to byl jediný a to prosím zdůrazňuji, jediný prezident, který za své volební období naprosto ododlužil USA a ještě na konci své vlády přerozdělil nemalý přebytek ve státní kase všem státům Unie podle počtu obyvatel. Byl v historii prvním a zároveň i posledním prezidentem, který toto dokázal. A teď jej srovnejte s tím, co je v Bílém domě nyní. Není to tragédie? Vážení posluchači, končí cyklus, který měl 25 částí. Nepatří k těm nejdelším, ale ani těm nejkračším. Věřím, že těm, kdož tento cyklus poslouchali, ať už přímo nebo ze záznamu, přinesl celou řadu poznatků a informací, které buď již zapomněli, anebo možná i nevěděli. Dnes tedy končí. Ale systém cyklů nekončí ani zdaleka již příští neděli začíná další cyklus. A již nyní mohu říci, že bude mnohem, mnohem delší, protože bude pojednávat o zemi s mnohem delší historií, nežli jsou spojené státy. Příští neděli, vážení přátelé, začne cyklus, který jsem nazval Dějiny a vládci Ruska. A vemu to od podlahy, to znamená od pravěku. Věřím, že se vám bude líbit.